it is very impressive that the Czech Republic actually, even with a timber industry, increases its forest cover by 2,000 hectares every year. And that speaks to our heart as an organization that deals mainly with sustainable development and forestry issues. So we'd like to put out a thank you for all of that. This is called the Grove of Nations, and the people that plant here are only the heads of state, presidents, prime ministers, kings or queens. We have on previous occasions had both the president and the prime minister of the Czech Republic planting here, and we have their trees doing very, very well over here as well. And it is with pleasure that we have you here today planting your tree, and hopefully you'll be able to come back and visit that as well. Pravidelně přijíždíme se členy české vlády, protože právě historické vazby, tradiční přátelství mezi našimi národy je základem, na kterém společně se státem Izrael rozvíjíme intenzivní spolupráci v oblasti hospodářství, vzdělávání, vědy a výzkumu, moderních technologií nebo také obrany a bezpečnosti. Posilni ruce všech našich bratrů pracujících na zúrodnění této země a požehnej dílo jejich paží. Pohleď z výše své svatosti na nebesích a požehnej tvůj národ Izrael a zemi, kterou si nám dal, když si zapřísahal našim otcům. Amen. Děkuji vám.